Vítajte pri najhoršom reakčnom channeli na československej scéne a je tu se mnou Maťo. Čau, Maťo. Čus. A čo ideme dneska robiť, Maťo? Povedz. Jdeme se podívat na pana Sladčáva, který vydal track Nikdy. Pokud byste nevěděli, kdo je Čávo, je to ten týpeček, co byl Mac v rapu. Skončil 3., myslím. Áno? Yes. Áno? Ano? Nevím. Dobre. Ako vždy dáme like, my vždy dávame lajky, proste nám jedno, či sa nám to páči, alebo ne. Rešpekt, chápeš? Ideme na to, poďme, kámo. Počkaj, dám hlasitosť. Co zajebe. 3 minúty track má. No. Nikdy mě nebrali vážně, mysleli, že já jsem blázen. Nikdy mi nevyšel plán, já do kože papíry házel. Prstama ukazovali, že ten Čavo to nedokáže. Nechápal jsem, jak jim to jde a mě ne. V hlavě mám 1000 otázek. Ty tady stojím, vy právě ty pochopíte, to je Čavo. Ľubí sa mi tu zatal. Klasika, no. Že Čavo má takový svůj autotune flow vždycky, ale jako na něho to prostě sedí, já nevím. Áno, mne sa tam ľúbi ten autotune, akože není to moc a není to ani také, že málo ten autotune, je to náhradne, hej. To je dobré, no. Jako má to vymasterovaný dobře ten hlas. Tomu ver. Plánovali jsme to 7 let, tohle je jenom začátek. Disciplína a práce vždycky překonal talent. Toto sa mi nelúbilo tak, ale dobré. Nikdy jsme neměli štěstí. Teďka jsou z toho v piči, ona pull up my šesky. Dobrý videoklip. Jo, je to dobré. Toto je dobré. Je to chytlavý. Ale to som už počul, to bolo v tom Macvrape, ne? Repoval toto? Jo, jakože... Myslím, že už to repovalo, že chcem áno, mít 100 000. Áno, ale ľúbi sa mi to, toto je dobré. To je dobrý, kámo, mě to baví. Aj mňa to baví, toto je banger, kámo. Toto je dobré. To prostě baví. Aj mňa, ale mne sa tam ľúbi proste ten autotune, že ako vystrieda. To mi proste ľúbi, kámo. Stoj si za zem jako baraba, kdyby šla pro tebe Amada. Musíš to udělat, musíš zas vydělat, nebuď agresivní, musíš to ovládat. Tohle čas jsem mid. Táto časť, no, mi to dodrbala celkom. Akože, ne, že by mi to úplne dokazilo track alebo nejak song, ale proste toto bolo také, že to tam proste zabuchalo do uší. Ako žiadny hejt, ale proste zabuchalo mi to tam do uší, že ja sám by som to nedokázal spraviť lepšie, ale niečo mi tam chýba proste v tom. Jako možná v této části vypnout autotune, víš, nebo zkusit to nějak jinak, jakože by měl třeba víc deep hlas, protože když jsem ho slyšel v rap battlu, třeba proti Gintrovi, tak tam jako zněl taky dobře. Aj bez autotunu, áno, tam sa mi to ľúbilo. Tam zněl taky jako mega, takže možná bych se i nebal ten autotune vypnout v nějakých částech. No, mohol by to trošku filtrovať, ale akože nie je to, že vyslovené zle, ale buchlo mi to do uší, takže poďme ďalej. Jenom ženu, co chce jenom a věřím, že ty to dáš, když dáš všechnu důvěru do Boha. Chcem ženu, ktorá chce iba kokota. To je dobré, kámo. A jak to tam do pozadia dal, proste, to je dobré, toto sa mi ľúbilo. Kámo, poď. Hodně lidí mě nenávidí, stejně ví, že flow je tiptoe. Nemůžete se mě zbavit, budu tam já, když otevřeš TikTok. Industrie není taková, co jsem si myslel. Ptaj se všichni, co si slyšel. Mne príde, no kámo, ale mne príde, že to proste striedané toho flowu je tam také, vieš, také... Teraz to bolo dobré, ale to predtým mi tam nesedelo vôbec to striedané to flow, čo sme sa tam pozastavili na to, že sa na to nelúbilo. Víš, že toto bolo ešte ako také... Jako asi v pohodě, nějak mi to asi nějak nevadilo. Po zmluvení já to věděl. Nepodepíšu 100 000, já chci víc. Toto je dobré. Nemyslím koruny, myslím GBP. Pomalu a jistě jdeme pořád výš. Za chvilku všichni budou říkat jenom. Nepodepíšu 100 000, já chci víc. Nemyslím koruny, myslím GBP. Pomalu a jistě Vláďky syn. Tohle je prostě část, kterou budeš mít v hlavě celý den, víš co? Áno, ale toto sa mi ľúbilo, ten prechod, počúvaj ho. Toto je ono.
Ale hodně to mění, ty flow, což je dobrý. Áno, no. Ale toto sa mi ľúbilo. To se jinačí. No, to je dobré. To je dobré. Toto bolo dobré. Yes. Kámo, toto bolo dobré. Jediné, kámo, song dobrý, ale jediná vec, všetko v popiči, len jediná vec, kde mi to tak vadilo, bolo... Kde to bolo, čo sme sa tak pozastavili? Ten přechod na začátku, hned po tady tom refrénu. Tohle čas je mid. Táto časť, no, mi to dodrbala celkom. Akože, ne, že by mi to úplne dokazil... No, hned po tomto refréne, kde to je? Tu je. Kámo, to mi bude v hlave zase. Kámo, toto si dám na Spotify a budem to počúvať, toto. Toto je konečný song, ktorý si počúvam aj viackrát. A přitom jako Čavo není tak jako famous, jakože kolik to má zlídnutí? Nějak 20 000? Nějak tak? O 29 000. 29 000. To je stále dobré. Jako je to dost, jako neříkám oproti nám, jako my jsme hovna, ale... ale jakože v rap scéně jako to nemá jako miliony, že jo, jako třeba ten Hard Rico nebo tak. Jasné, ale má aj taký song, tuším. A furt se to dá poslouchat, což je prostě dobrý. Dá. Teraz to bude. Ne, čakaj. To Mári, kde to bolo? Možno to bolo ešte úplne na začiatku. Toto. To je jedno, proste, by ste to videli, kde sme sa pozastavili. To je jediný part, ktorý sa mi tak nelúbil, ale ináč akože za mňa ako popiči songa. Yes. Dám si to na Spotify list, akože si to počúvnem niekedy ešte viackrát, že to není zase pesnička, ktorú keď mi vyjde, tak ju dopočujem a potom nepočúvam, ale je to pesnička, ktorú si rád pustím aj viackrát. Akože dobrá pesnička. Kto to robil? On sám asi. A kamera. Nemá tu, že nikdo, že song, že kdo mu to robil jako mixoval? Ne, já jsem koukal právě, když byl v tom Mac v rapu a tam měli udělat ten svůj song, tak já jsem viděl, že on si texty nepíše, on to všechno dělá z improvizace. Ano, tak to ulet. Jo, všechno improvizace a pak to poupraví a jak mu to zní. Tak to klobúk dole. To je hustý, no. Je to husté. Dobre, songu máte dole v popisku, my ďakujeme, že ste pozerali a nie, nedokážeme urobiť tento song lepšie. Nie, nespravíme song sami, lebo to nevieme, ale jednu vec, čo vieme, je to, že môžete dať odber, like, zdieľať a čus. Čau. A za 1000 odběratelů děláme svůj track.